Takže lidi, chtěl bych vám říct jednu věc, a to, že přes letní prázdniny dvouměsíční budu točit přes celý těch 62 dnů, přes všechny ty dny budu točit day vlogy. Takže doufám, že to budete sledovat, protože já léto mám úplně nejvíc rád, takže vám natočím, jak vypadají moje letní prázdniny. Doufám, že se vám to bude líbit. 2.7. tady na kanále bude poprvý tenhle ten day vlog. Takže já se s váma zatím můžu rozloučit a zatím čau.